opening of excellent building start big movement in our Czech dealer network. Thank you. Jsem rád, že vás tady můžu přivítat na galerii stavby, kterou dneska slavnostně zakončujeme. Vidíme tady poslední model automobilky Hyundai a tak jako je tento model krásné auto, tak jsme se snažili postavit krásný objekt pro investora, který měl ne náročné požadavky, ale nicméně přesto všechno se podařilo postavit objekt, který dneska myslím, že je chloubou tady vlastně všech autosalonů, nejenom tady ve Zlíně, ale řeknu přímo, řekněme, celé republice. Já ve své praxi v podstatě dělím stavby na dvě skupiny. Stavby, které měly štěstí na lidi a stavby, které neměly štěstí na lidi. Tato stavba prostě štěstí na lidi měla. Bylo to díky tomu týmu, který tady byl, a bylo to díky tomu, že ten investor měl jasný záměr a že to byl prostě tým a tou snahou bylo prostě postavit to dílo tak, jak to je. Takže jsme rádi, že to dneska můžeme tady předat a těšíme se s investorem a přejeme mu, aby ta stavba, tak jak měla ona štěstí na lidi, aby ona byla štěstím pro toho uživatele po dlouhé roky. Jsem rád, že po letech, kdy málo kdo ví, že jsme byli prvními iniciátory prodeje vozu značky Hyundai v České republice, že vlastně jsme zase první i v tom, že máme postavený autosalon podle nejnovějších kritérií automobilky Hyundai.